Když dokážeme poskytnout lepší podporu přirozeným potřebám ženy při porodu, tak, aby mohla porodit na svůj maximální potenciál, tak uděláme fakt obrovský kus práce. Všechny ty vlivy, ty pozitivní vlivy, tedy v tomhle případě, který to způsobí, je skoro nemožné dohlednout. Souhlasím s větou, která není moje, že mír na zemi začíná laskavým porodem. Že když dokážeme laskavě rodit děti, tak taky dokážeme vytvořit generaci lidí, kteří budou péčovat o sebe navzájem, budou péčovat o to životní prostředí úplně jinak, protože jejich prvotní vztah k tomuto světu bude jinak nastavený. To, že jsem založila nadační fond, který se teda primárně věnuje plodnosti, což samozřejmě se velmi dotýká témat ženských práv a svobod a vůbec úcty, kterou máme nebo nemáme k ženě, k ženskému tělu, k mateřství, vůbec k rodičovství, tak nějaké kořeny v dětství by to mít mohlo. Jsem nejstarší z 5 sourozenců. Já jsem teda jediná holka, jinak jsou to 4 kluci. Mě od malička zajímalo, proč je to jinak, proč vlastně se ke mně ten svět chová jinak. Říkala jsem si, že chtěla bych najít cestu, abych i v tom ženském těle mohla žít se stejnou důstojností, se stejným respektem, se stejnou svobodou, se stejnýma možnostma, jako kdybych bývala byla kluk. Tím, že jsem neměla tu možnost vyrůstat v Tatarstánu, protože naše rodina byla násilně přesídlená za bývalého režimu, byla přesídlena do úplně jiné oblasti, ke které neměli žádný vztah, žádné pouto, byli v pracovním táboře, ostatně většina z nich umřela, tak vlastně to místo, kde já jsem vyrůstala v tom ranním dětství, bylo cizí a vlastně jsem byla vychovávána v tom příběhu, že toto je to cizí území, kam jsme teda násilím byli odsunutí. Ten odsun byl opravdu velmi tragickou vzpomínkou, která se předává přes generace, určitě se předává nejenom tím vyprávěním, předává se i takovýma zvláštníma, tak se říká, že o transgenerační trauma. Pamatuju si, když máma měla malé děti, tak měla jako obrovský strach, ale jako paniku občas, že jí dojde mléko, že kojila a že to dítě umře hlady. Jo, a to my jsme žili třeba ve Francii, plná lednička, že? A ona byla schopna ve 3 ráno nás zbalit a jet nakupovat do non-stop jakoby supermarketu, aby měla pocit, že má dost, že bude mít dost mléka pro to mimino. Samozřejmě toto není její. To je vlastně z té vzpomínky o tom, jak ta prababička skutečně přišla o miminko, protože měla málo mlíka, to miminko řvalo a z toho, co víme, tak vlastně ho zabili ty vojáci, aby neřvalo. Já si ji pamatuju, ona mě vychovávala v dětství, já jsem měla to štěstí, že vlastně ještě byla naživu a co bylo na ní velmi zajímavé, bylo jí teda 17, že při tom přesunu, ona přes toto všechno měla v sobě takovou důstojnost a takovej ten pocit, že je tam jako něco, co jí nedokázali vzít. By ti vzali úplně všechno. A co prostě v ní nedokázali zlomit. A to třeba pro mě bylo vždycky takové jako, k čemu jsem vzlížela. Já jsem již od dětství žila skutečně v různých státech. Ano, byla to Británie, Francie, Amerika, Česko. I teda do 6 let bývalý Sovětský svaz, Ruská federace. Já vždycky říkám, že to je ta tatarská krev těch nomadů, že to prostě máme v krvi. V tom dětství já si pamatuju, že v tom byla velká svoboda. Dovedu si představit, že kdybych vyrůstala v malé komunitě, tak mnohem víc by mě záleželo na tom, co lidi řeknou, co si o mě budou myslet. Tím, že jsem věděla, že v té škole nebo v té zemi budu jenom rok, a potom se stěhujeme dál, tak vlastně jako dospívající dívka jsem mohla být mnohem svobodnější v nějakých experimentech, v nějakým svým projevu. Když si mě chtěla zkoumat nějakou svou jinou polohu, tak jsem se nemusela bát, co lidi řeknou. A myslím si, že tady ten strach, co lidi řeknou, je velmi omezující a věřím, že mi to aspoň z části vydrželo do dospělosti. Tady ta svoboda, kterou jsem si teda nabrala již v dětství. Sexualita a reprodukce, to je něco, co člověka se začne dotýkat, když dospívá. U mě to bylo trošku zvláštní v tom, že třeba já už na gymnáziu, protože jsem mimo jiné studovala obor umění a design, tak já už tehdy, a to v době, kdy jsem neměla přítele, vlastně neměla jsem důvod řešit třeba antikoncepci, nebo vlastně vůbec tyto otázky plodnosti, tak jsem tam ten zájem zřejmě měla. Jsem kreslila, jak se vyvíjí embryo velmi detailně v různých fázích, kreslila jsem plakáty, které se týkaly třeba interrupcí a zákonů, které je omezujou a různých dress kódů pro ženy po světě. Takže něco tam bylo a nevím, odkud se to vzalo. Možná i tím, že mám ty sourozence, že, takže jsem nějakým stylem prožívala i ty porody mé mámy, to, jak reflektovala různé porodní zkušenosti z různých zemí.
A takový ten bod, kdy to u mě opravdu přeplo, bylo třeba v 17, kdy se ke mně dostal, dá se říct, trošičku i omylem dokumentární film o porodech. Ukazoval porody a různé doma, v porodnici, jo, do vody, na suchu, jako posilující událost, jako láskyplnou událost. Jo. Byly tam scény, kdy třeba tu ženu držel manžel, oni se objímali, u toho se třeba i líbali a bylo vidět, jak on je podporou. Bylo tam vidět, že je to posilující zkušenost, pozitivní zkušenost. A já jsem tehdy seděla a říkala jsem si, jako jsem nejstarší z tolika dětí, kolem mě je dalších spousta žen, které rodilo. Proč mi tohle nikdo neřekl? Já jsem vyrůstala asi jako většina z nás tím, že porod je prostě bolavej, strašný, že se to musí vydržet, aby teda holt to miminko, že jo, žena mohla mít. A tady jsem viděla, že vlastně je tady ještě úplně jiná pravda. To, že porod ovlivní dítě, je fakt. My dneska víme, a jako věda je toho plná, že způsob, kterým se dítě rodí, má vliv, a to nejenom po stránce doživotních zdravotních následků, buď teda těch pozitivních a posilujících, anebo těch vlastně rizik, které to přenáší, ale i po stránce psychologické, že co vlastně ten prvotní zážitek tomu dítěti dá za zprávu, co ho tady čeká, jak se k tomu světu bude vztahovat, ale i pro matku, protože pro ní to může být zkušeností takovou, jak jsem měla já, jako bych přála každý ženě, kdy vyjde s pocitem, když jsem toto dokázala, tak dokážu cokoliv. Zároveň si myslím, že neexistuje nic, co by bylo jako nevylečitelné, jo? Že tak ten porod nebyl ideální, no tak prostě teď jako můžeme odepsat to dítě. Samozřejmě to tak není. Víme, že je tam nějaká specifická, dejme tomu, citlivost, která bude potřebovat víc lásky, jo? Víc laskavosti, jako víc objímat, víc vlastně jako domazlit. Ono se říká, že co člověka nezabije, toho posílí. To je určitě pravda, zároveň myslím, že ho to může dost zjízvit a je to jako o míře toho prožitku a co zanechá za šrámy. Jasně, i ty šrámy můžou být léčivé v tom smyslu, že zjistíme třeba, jak silný jsme, ale zároveň třeba jedna z mých učitelek, o který jsem studovala zrovna v oblasti prenatálního traumatu, tak ta má takovou formulku, že my se učíme skrz bolest, než se naučíme růst skrz lásku. A v to bych chtěla věřit, že je to možné. Že jako může existovat svět, kdy to učení a kde to ušlechtění jakoby osobnosti může probíhat skrz lásku a ne skrz ty těžké zkoušky, nebo nejenom skrz ty těžké zkoušky.